Vítejte na Buxa Ados Motocross Mezinárodní mistrovství České republiky, které hostí premiérově trať v Opatově u Svitav. Zajímá vás, jak se jezdci připravili na tento předposlední závod domácí sezóny? Tak čekujte. O víkendu jsme byli na závodech Juniorské republiky v Nový Place. Ve středu jsme byli na reprezentačním soustředění v Rudníku s provedením Niky Čepeláka. Do Opatova jsem se určitě těšil, trať je dobře připravená. Líbí se mi to, doufám, že nezaprší. Tak zdejší trať se mi určitě líbí, protože jsem tady byl hned po zranění na závodech v rámci tréninku, tak trať je moc hezká. Myslím si, že i tady ty domácí to tady dokážou pěkně připravit, takže těším se na to. A jinak normální tréninky, normálně na motorce, kolo, bazén. Nemůžu to zatím moc přehánět, protože to rameno mi přece jenom neumožňuje prostě tolik toho tréninku, takže jedu takový standardní trénink. To asi všechno k tomu. Medzi Vranovom a Opatovom sme na motorke síce toľko času nestrávili, ale kondične sme sa pripravovali. Skúšal som 450 Hondu, ktorú sme priniesli ako úplne čerstvo novú. Bol som mu skúšať u nás na Slovensku v Beckove na majstráku. Mal som trošku technické poruchy, takže som závod nedojazdil, ale testovali sme doznanie, lebo sa chcem budúci rok sa chcem presunúť do triedy MX1. Takže už sa pripravujeme hlavne na 450 a na 250 už len títo dva závody odjazdím a dáme jej finish. A Opatov, ako trať je to veľmi pekná. Jazdil som tu pred 2 rokmi český majstrák Champs. Trať tu veľmi dobre pripravili. Hovorí sa, že aj tie tréningy tu stoja za to, že sa to tu kropí, takže sa docela na trať teším a dúfam, že to bude dobré. Tak hodně jsme trénovali. Byl jsem vlastně minulý víkend na maďarském mistrovství, kde jsem jel na Husqvarně 350 a pak jsme byli i s Jirkou Čepelákem na reprezentačním tréninku. A jinak tady ta trať se mi hodně líbí, nemám ji daleko od domova. Já jsem tady pár slušných závodů, takže já se určitě na tu trať těším celý rok a mám ji rád.